Pátek 13. v duchu Miss Léta. První česká Barbie hodnotí soutěž krásy, která je o přirozené kráse. Motorkářka, vítězka třetího semifinálového kola. Na její afterparty se sjelo 1000 motorkářů. To byl ale pátek 13. Před třetím semifinálovým kolem opět nechyběl den plný příprav. Taneční choreografie, focení a za odměnu vydatná projížďka limuzínou. Tentokrát na pátek 13. to semifinálová dvanáctka vzala s velkou zodpovědností. A jízdu kabriolimuzínu si holky pořádně užily. Ne! Skvělý to bylo, super to bylo. Třetí semifinálové kolo a opět 12 kandidátek na postup do finále Miss Léta. Kdo usedl v porotě? Ředitel Czech Fashion Weeku Jiří Morštat, Ivana Němečková z Aurum Clinic a vítězky z předchozích let. Miss Léta 2016, Tereza Bohuslavová. Teď jsme byli ve vodě, ta voda je jako fakt teplá, ale když vylezeš ven, tak jako my jsme úplně modrý. Jo, ale ještě zapadne sluníčko. No a ještě zapadne sluníčko, tak to je úplně šílený, jako nejsem chlapem celou dobu. Ale jak se to užívá? Jinak dobrý. Miss Léta 2017, Angelika Kostyšinová. Určitě to je pro mě takhle lepší, protože jsem tady z pohledu té porotkyně a nejsem soutěžící, nemám takový stresy a určitě těm holkám nezávidím svým způsobem, ale zase tím jiným způsobem to závidím trošku, protože jsem si to moc užila minulý rok, bylo moc fajn, poznala jsem nový holky a tak mám vlastně taky příležitost poznat nějaký jiný, ale to je prostě trošku jiný, než kdybych byla jako soutěžící. A první vicemis léta 2017, Iveta Maurerová. Takže to se povedlo, nepovedlo, bylo to skvělý. Přišla i první česká Barbie, Gabriela Jiráčková. Já už jsem vlastně v porotě na Miss třetí, na Miss Léta poprvé a musím říct, že to je zatím nejlepší Miss, které jsem se účastnila. Je tu krásná atmosféra, super lidi, krásná vyšlo počasí. Je to prostě super a finalisté jsou strašně milí, takže já vůbec nevím, pro koho budu hlasovat, protože jsou všichni účastní. Počasí se opět povedlo a Aquapalas opět praskal ve švech. Jsme rádi, že se na Miss Léta chodí. Novinkou bylo, že jsme rozdělili Miss Battle na 4 kratší přímé přenosy. Už to bude celý život, celý svět to uvidí na internetu. Co by se tam vzkázala do toho objektivu? Vzkázala bych hlavně všem svým přátelům, rodině a příteli, že mě ve všem podporují a že je to strašně krásné a kouzelné. A přála bych si, aby všechny děti byly šťastné a všude vládl mír. Holky jsou skvělé, jsme byli začátku trošku nervózní, ale to všechno opadlo a je to už super. Přesně, atmosféra je tady vynikající. Začátku jsem se bála, ráno jsem byla nervózní, ale s holkami to je parádní. Co se mi povedlo dneska, si myslím, je, že tady jsou choreografie. Tam jsem docela dobrá. Moje favoritka je číslo 6, Natálka, a budu držet palce a podpěch se přála, aby postoupila. Moje favoritka je číslo 8, Lenka, a taky moc držím palce. Já si myslím, že jsem mě mohla zaujmout tím, že jsem zůstala sama, tím, jak to mě opadla ta nervozita, tak tam nebylo nic nuceného, nic takového jako strnulého, tak si myslím, že tady tím. Každá změna nás stojí hromadu sil, ale přímé přenosy stojí za to a dívá se na ně čím dál více lidí. Ne, nebudu tady komentovat naše prsta. Něco rozvádat to.
Zeptali jsme se vítězek, jak by ze svých částí poskládali ideální vítězku mix. Má krásný hustý vlasy, vlasy bych si vzala. A celkově obličej, ta pleť úplně bez pupínku prostě. No to jo. Tak já bych si na Anči určitě vzala ten zadek, protože to je jako nejhezčí zadek, který jsem kdy viděla, ne opravdu. Na Terce vlasy a zadek a úsměv má krásný a prostě celá krásný. To se nedá popsat, prostě jsou to krásný holky a já se vzpomínám. Jo, a takhle si vítězky představují Miss Battle. Do finále porota poslala tyto tři vítězky. Třetí místo obsadila Aneška Šajnerová z Příbrami. Jsem první blondýnka ve finále a musím trošku říct, že jsem se trošku věřila, protože zatím tam byly samý brunetky a už bylo na čase, aby tam byla nějaká blondýnka. Moje první pocity, tyjo, byla jsem úplně rozklepaná, jsem se fakt klepala, vůbec jsem tomu nemohla uvěřit, myslela jsem si, že jsem ve snu a pak jsem to začala všechno uvědomovat a byl to fakt nádherný pocit a přála bych to všem zažít. Druhé místo získala Denisa Štulíková z Moravského Krumlova. Když vyhlásili moje jméno, tak jsem tomu prvně nemohla uvěřit, ale pak to postupem přicházelo. Až se převlíknu do outfitu bílé armády, tak budu strašně šťastná a bude to takový pocit, jakože něco novýho prostě. Nikdy jsem to neměla na sobě a jsem strašně zvědavá, jaký to bude, jaký budu mít pocity a jak to s holkama prostě bude vypadat a těším se. A první místo vybojovala Kateřina Lišková z Brna. Jak jsem slyšela nebo viděla, který holky vybrali, tak si říkám, tak jdu domů, že? A pak přišel ten moment, kdy řekli moje číslo a já jsem tam stála. To se fakt nedá popsat, ten pocit, to byl úplně neskutečný, rozklepaly se mi nohy a říkala jsem si, že to nemůže být pravda, že se mi to třeba jenom zdá nebo tak. A teď jsem tady. Postup do finále pro mě znamená v první řadě úplně úžasný léto, úžasnou partou holek, plný zážitků a dál doufám i spoustu třeba různých příležitostí, jak se rozvíjet, ať už co se týče fotomodelingu nebo i modelingu. No a uvidíme, co všechno léto přinese. Pak budeme ochutnávat ty vodky. No a jak večer pokračoval? Tradičně afterparty na Václavském náměstí a netradičně tím, že Robert pro vítězku, která je motorkářkou, připravil velké překvapení. Na Václavách měli přijet motorkáři oslavit její vítězství. Všichni jsme se divili, jak to mohlo zvládnout za takovou chvilku a že opravdu motorkáři přijíždějí, jenže ono jich přijelo 1000. A pak nám to došlo. Byla to náhoda, že na Václaváku ten večer startoval motorkářský sraz. Robert si z nás všech vystřelil a my mu pokaždé na něco takového nalítneme. No tak já nevím, co mám říct, já si nemůžu přiznat, že bych na tom nejradši odjela, že jo? To je libový to. Počkej, a co máš teda? Vůbec nám to. Tady do kamery nám to bude. Mám Kawasaki R5, předělaný do Scramblera. Po skvělé večeři jsme se přesunuli do Van Clubu a naše vítězka si na chvíli zkusila roli DJky. Finalistek je už 9 a na příští akci budeme kompletní. Brzy začne velká letní party.